Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z nového DLC Overlord. No a my jsme na čtvrtečním streamu toho udělali docela dost. Nedohráli jsme to, chybělo mi 8 let, protože jsem se trošku rozkecal a no to zapauzováno a hlavně jsem zkoušel tady pár věcí, které souvisí s optimalizací nebo s fakt se špatným výkonem od toho patche posledního, kdy se ta hra neskutečně seká. A zatím jsem jako nepřišel takhle. Víme to, že to má co dočinění s flotilama, protože když máme hru takhle 60 FPS, když kliknu na flotilu, boom, 30 FPS, 31 FPS. Když kliknu na jinou flotilu, 12 FPS dokonce. Tahle z nějakého důvodu tahle je šílená. Tahle má 12 FPS. Když kliknu sem, tady těch flotil mám opravdu hodně, tak 38 FPS. Nevím. Prostě, co je tady jiného? To má Titána. To má Titána, ale to jsem na streamu zjistil, že Titán i flotily s Titánama měly víc FPS. Tahle z nějakého důvodu, prostě mi padne hra, a to mám zapauzovaný tur, mi padne na 12 FPS, když označím tuhle jednu flotilu. Nevím. Podle mě to má co dočinění s v rámci ship designera s nějakýma modulama tady, s něčím, v kombinaci něčeho, prostě to způsobuje, netuším kombinaci čeho, ale možná tam budou hrát roli Titány, i když i třeba tahle flotila, tahle vůbec se neprojeví. Já si myslím prvé množství v tom taky nehraje roli, není to pravidlem, že čím víc lodí bitevních nebo čím víc flotil, tak tím víc to klesne, není tam přímá úměra. Tady mám 23 FPS a to jsou navíc battlecruisery a eskorty. Nevím, to je jedno, každopádně na streamu jsme to probírali. Jestli máte podobný problém s tím, dejte prosím vidět do komentářů, protože mě to zajímá. Nenašel jsem nic moc na Google, že by někdo měl podobný problém, minimálně ne v posledním roce, nebo takhle, od posledního patche. V posledním roce tam byly, v posledních letech tam byly podobné problémy, ale nic úplně přesně stejného. Takže, to je jedno, no, hold. Uvidíme do příští nějaký série, jestli se to bude dít zase, anebo jestli to je čistě, řekněme, otázka jenom téhle série. Takže tady je něco specifického, podle mě asi se stalo, nevím. Každopádně, co se stalo od minulého dílu? Imperium se stalo. Já jsem se stal Galaktickým impériem. No, Galaktické impérium, proč ne, že jo, už jsem dlouho nebyl. Tak jsme si udělali Galaktické impérium. Všichni hlasovali pro, já mám 347 diplomatickou tíhu, což je víc jak celá rada, nebo zbytek rady dohromady. A možná i víc, no to asi ne, víc než všichni úplně tady dohromady, to asi ne. Ale to můžeme zapracovat. Každopádně, co já potřebuju tady v té hře dodělat? Tady jsou dva cíle. Takhle, Avariány jsme porazili, Avariáni skončili. Ty jsme dobili, Fallen Empire nebo Awakened Empire skončilo a my jsme vyhráli, válku jsme vyhráli. Teď je ovšem potřeba doklepnout hru, na to nám zbývá 8 let, takže to bude v příštím streamu cíl. A incoming transmission. 8. By se mi líbilo normálně, kdybyste i věděli, a to na to budou mody na tohle UI, kdyby bylo vidět, kolik těch nezaměstnaných populací tady vždycky je. Protože já chci přesouvat, až když mám 3 třeba populace, protože myslím, že od 4 začnou problémy, ale jsou to většinou roboti, ano, biomorfové roboti, a na ty se to nevztahuje, mám nějaký pocit. To se vztahuje jenom na organické populace, takže to zase jako nechci úplně takhle hrotit, no, to je jedno. Já jsem to zadal všechno na automatiku, máme zapnutý migrační, nebo vypnutý migrační kontroly, bohužel teda na biomorfy, kterých máme 536, což je docela dost. Na biomorfy se migrační kontroly nedají vypnout. Prostě protože v rámci čeho to bylo. To teď nevím. No, prostě se nedá vypnout. No, ta u tohohle z toho typu. Takže to je smůla. To musím já manuálně přesídlovat. A tam je zrovna biomorf, ne? No, tam je robot, ten nemůže pracovat stejně v té
v té laborce, co jsem tam postavil, no nic. Takže tyhle ty věci furt já musím tak nějak jako manuálně tady přesouvat, no, co se dá dělat. A ty jsi nezaměstnaný tam hnedka, ty bláho. Počkej, nějaký ty nový světy, tady je spousta nezaměstnaných. Tady 22 třeba. Bum. Farmář z tebe. Satýdí mi chtějí ambasádu, já to odmítám, protože, tak, jedna věc. Ano, zarklanou hlavu. Oh, pozor, to jsem statečně nikdy neměl, že bych volal zarklana a vlastně ty Fallen Empire, to náboženský Fallen Empire vám dává tu flotilu, že jo? Že jsou to jako vaši podporovatelé, já jsem je teďka porazil a oni tady už nejsou. A tady píšou, poutníci přijíždějí, je zde několik nebo pár přeživších věřících nebo těch, co vzývají zarklana v těchto dnech, ale malá flotila eskort s oddanou, ale netrénovanou posádkou se dostala k Zedári a přisála nebo přidala se k imperiálnímu jádru. OK, což znamená, tady mám bordel strašný. Co je tohle to? Battleship a korvety. To jsem vzal kde tohle? Proč se mi tady furt objevují battleshipy a korvety? A to je možná, jo víte co? To jsou z těch enkláv. A já už vím, to jsou z těch enkláv. Korvety dáme do háje. Jasně, z těch žoldáckých. A když zničíte, protože když máte, když je to Fallen Empire, když existuje, a máte zarklanou hlavu, relik, a vyvoláváte si tu flotilu, tak vám přijíždí jeden battlecruiser a tři eskorty. A jakmile porazíme to Fallen Empire, tak už nám přijíždí pouze čtyři eskorty. Ne tři, ale čtyři, ale žádný battlecruiser. Wow, ok, tohle upgradeneme. Zajímavý. Tak, my můžeme reformovat vládu, ale na to já asi dlabu v posledních letech. Tady jsme se stali imperiálním zřízením, imperiální kult, to je asi zbytečný. Já nevím, na to asi kašleme, to, než si vyberu, to bude trvat. Projdeme ještě ty planety, hlavně kvůli nezaměstnanosti. Narazil jsem taky takovou jako věc v rámci UI, že škoda, že vy nevidíte. Já jsem zabral spoustu nových planet a ty planety jsou arid worldy. Když to já mám radši continental world, jako moje rasa. A převážná většina asi, který jsou u nás. I když máme tak nějak všechno. Každopádně, není tady žádný způsob, jak zjistit vzhledem k tomu, kolik je tady různých ras na planetě. A to ještě není ani všechno, že jo? To bývá horší. Kolik procent z nich preferuje ten arid world? A jaký procento z nich preferuje jiný světy? To znamená, bude pro mě výhodnější ten svět terraformovat na jinou habitability, na jiný typ? Nebo ho necháme arid? To tady není nikde, tady se to nedozvím prostě. Máme tady maximálně vidět, že vidíme husko a já na to můžu kliknout a ono mě to přesune na husko a vidíme, že teda arid. Jenže když se vrátím zpátky, tak už jsem zase pryč, takže strašně zbytečně složitý, komplikovaný, no jako vždycky, no. Takže to tady chybí. Furt si tak říkám v rámci toho přehledu. Tak, projdeme pár věcí, nám tady zase vyskočilo nějaký nesmysly. No, a abych se dostal k tomu, a pozor, schválně, opět mi to nabízí zelený, žlutý, červený. To je v podstatě, to jsou jako vaše šance. Tady je vysoká šance, že dostanete tenhle bonus. Tahle střední šance, že dostanete tenhle bonus. Tady je velká šance, že, nebo nízká šance, že dostanete tenhle bonus. A spíš vysoká šance, že dostanete nějaký negativní bonus. Už třikrát po sobě jsem měl zelený a stejně jsem dostal něco negativního. Tak schválně teď. OK, dobrý. Tak teď když o tom mluvím, tak to dostanu, to víš, jo. Jedním cílem, ano, dohrát hru, 7 let zbývá, za chvilku relativně. Druhým cílem, achievement, jeden z posledních achievementů asi, který tady můžu dosáhnout, Deus Vult, vlastní 4 svatý světy, 4 Holy Worlds.
Jak získáte posvěcený nebo svatý světy? Jednak musíte být spiritualisti, což jsme. Jednak musíte mít perk Consecrated Worlds. Máme. Jednak musíte vzít a teď otázka, kde jsou? Tady nejsou. Já nevím, já už ani nevím, kde jsem je udělal, to je ten problém. To je jedno. Já už ani nevím, kde jsou, ale máme je. Tak vezmeme třeba tuhle planetu. Neobydlená planeta, je jedno, jestli se dá terraformovat nebo nedá, ale neobydlená decision a můžete tady dát Consecrated World, stojí to Unity a tím ten svět, z něho uděláte Holy World. Teda, jestli to chápu dobře. Ne, to bude jenom posvěcený svět. Oh, tak to možná uvidíme. Tak to možná bude, to ještě bude muset udělat něco jiného. To ještě možná bude udělat. Můžeme posvětit, co je tohle z toho? Proč mi to tady svítí, když už to mám vykoumat? Nemůžeme posvětit Consecrate World. No jasně. Colonized planets cannot be consecrated. Samozřejmě. OK. Oh! Pozor, já jsem to blbě pochopil, to nejsou Consecrated Worlds, to jsou Holy Worlds. A Holy World a Consecrated World, ty by mě zajímalo, ale kde já jsem udělal ty Consecrated World. To není to stejný, protože u území bývalého Fallen Empire, které bylo spirituální, spiritualistické, se nachází Gaia světy. Tady je jeden, kde je? Tady. Přímo uprostřed. A ten je Holy World. Takže tyhle musíme dobít. Jestli se teda nepletu. To je druhej. To není ono. Někde tady ještě jsou. Někde tady jsou. To je třetí. Jas. To je třetí. Raz, dva, tři. A tohle čtvrtý? Nope. Možná už to mám. Možná už mám dobitej jeden. Kéž by byl nějaký způsob, jak je zobrazit a vyfiltrovat. Zkusíme najít. Já to nechám puštěný. To je habitat. Protože tohle není původní svět. Tohle je původní zóna jejich. To je habitat. A to je jejich původní svět. Tady je Sky Temple. A Celestial Throne. Někde tu musí být čtvrtý Holy World, jestli to chápu dobře. A já myslím, že to děláme pomocí toho Consecrated Worlds. Tak evidentně asi ne. Ale tím pádem teda nevím, kde jsou. To už je moc daleko. No to je jedno, tak to se tady asi nebudeme, to já si pak asi vygooglím, to bude rychlejší. My to můžeme ukončit rychleji. A změna, jo, já jsem navrhl změnit radu na dvě místa pouze, protože tam jsou v podstatě dva protivníci vůči mně. Já s těma budu válčit teďka, protože já potřebuju dobít ty světy, no. A jako k dobití těch světů, já si potřebuju zhoršit vztahy s těmahle joudama. Což bude trošku problém. Jediný způsob asi, jak to udělat, je požádat je. Oni mi nemůžou ten systém dát, to tady vůbec není. A já tady nemám ani možnost break, make close borders, establish, můžeme zavřít hranice.
Propose subjugation. Tak, tohle můžu dát a my získáme animozity. Problém je, že oni jsou ve válce. Kador Uprising. Co to je? Kde to je? Proč to tady je? Ježišmarja, zapte to. Jedna stanice, jedna soustava. Dobrá. Tak, to já budu muset najít ještě ty další nějaký světy. Tady máme Ringworld. On není vůbec kolonizovaný. Já ho asi... kolonizovaný. On se dá kolonizovat. Všechny jsou ruin? Au! Já myslím, že část není. Ok, to je zrada. Já myslím, že jedna část není. Tak nic. No. To je jasně, otevřený hranice, jasně, cool. Dobrý, surovin máme až kam, nevíme co s nima. Jasně, ok, dividendy platí. Ale žádná nová flotila nepřibyla. Takže to asi nebude ono. Se tam objevuje prostě jen tak. No. Ekonomicky mně přijde potom peči, ta hra je dost teda taková zvláštní. Nevím, jestli to je jenom tenhle průchod zrovna, co mám já, ale spousta faktorů tady jako mi říká, že prostě ekonomicky ta hra už není tak těžká, nebo máte tady vazaly. Vazalové prostě to je neskutečný zdroj příjmů, který máte. Máte pár vazalů a můžete je vyžímat až kam. Enklávy žoldácký. To je další prostě. Každou chvilku vám posílají prostě obrovský množství surovin. Když jich máte víc, tak není problém přežívat. Není problém přežívat i s mínusovou ekonomikou. A to je teda jako... Hele, Titan. Je to není Titan, co to je? Battlecruiser. Že mi to šlo na 13 FPS teďka. S označením tyhle malý flotily, no nic. Takže to se hodně změnilo. Prostě ta ekonomika tady... Dřív mi přišlo, že to je ekonomicky trošku náročnější. Teď prostě máte... statisíce, miliony všeho. Není to takový problém, zdá se, být ekonomicky za vodou. Uvidíme, možná v jiným průchodu budu zase mluvit jinak. Třeba je tenhle nějak zvláštní jiný, protože opravdu tady trh byl totálně přesycený. Kurzy byly úplně mimo, to se nedalo nic prodávat, nic nakupovat. Teď hlavně nechci válčit, protože já mám tak obrovský území, že je v tom strašný bordel a nemám tolik sil, abych všechno ubránil. Jediný teda, co si uděláme, je tu válku o tohle, ale abych to dobil, tak pak už ale to zakončíme. Stanice jsou prostě... Ježiš, dekadence. Spotřební zboží, 200%, holy shit. Aspoň tady upgradeujeme ty kanóny všechny. Tady máme orbitální. Nepotřebuju tam upřímně. Loděnice, spíš ty encourages, abych mohl ještě zvětšit flotily. Nevím, jestli to chci upgradeovat. A tam dávám jeden habitační modul, protože prostě... je to... District navíc, že jo? Tak... Our ships have been improved. Zajímavý, že když zadáte upgrade, tak nemůžete stavět. Ale když zadáte stavbu, tak můžete upgradeovat. Okay. Zvláštní.
Takže to tady je potřeba všechno dodělat. Teď v téhle fázi se prostě ta hra... já nemám dost zadaný obchod. V téhle fázi se ta hra dostává do takových rozměrů, kdy se musíte starat o tolik věcí, že je to opravdu už na palici. A jenom obstarání prostě nějakých tady stanic, když necháte běžet hru, tak vám zabere opravdu několik let. To je... Jako nedivím se, že spousta lidí prostě ty hry nedohrává. Že to nechávají nedohraný. Cyanici, okej, teprve jo. Okej. Pozdě, hoši, pozdě. Stále válčí. Ta čekám na ně teďka. No, že mezi tím, co já na ně budu čekat, tak já si tady naklejmuju asi pár soustav. Tak. A můžeme se pokusit najít tu další, ten další holý svět, protože... tady je jeden. OK. Tady je druhý. OK, jeden, dva. Tady ne. A žádná jiná planeta tu není. Možná to není kolonizovaný. Tady nic. Ale to by se mi ukázalo, ne? A tady je třetí. Tady žádný není. Je to někde schovaný. Protože to by měla být Gaia planeta. No. Já víte, to platí dividendy. Věda 1000. Energy kredity 1000. V téhle fázi relativně jako nic moc. V té fázi za počáteční to se fakt hodí. Takovýhle bonusy. Jedna zvláštnost se udála. Já jsem dobil tuhle soustavu. Na stanici se asi počítač tam asi vyráběl kolosa a při dobití tam zůstal ten kolos jako vyráběný, zůstal se vyrábět, vyráběl se dál, mě se dovyrobil i přesto, že já nemám perk na kolosa. Takže já mám kolosa, i když ho mít nemůžu. No, za to by měl být taky nějaký achievement upřímně. Ježiš, tady není guvernér, jak je to možný? Bůh ví, kde ještě na nějakých planetách není guvernér. No, a tak teď mi teda řekněte, kde je ten poslední svět? Tady jsem byl asi několikrát, že jo? Svatý svět? Svatý světe, kde jsi? Tě, jestli ho někdo zničil pomocí kolosa, tak budu hodně naštvaný, jako. To by se mi dalí. Hej, to ne. To ne, já myslím, že byl někde tady, ne? Nebo jsou jenom tři a ten čtvrtý musím vytvořit nějak sám? A sakra, už jsem našel čtvrtý svět, já jsem to tady asi 10 minut hledal, ještě pročítal, jak to skutečně je ten achievement, tak ano, Deus World není přes Ascension Perk a Consecrated Worldy plus jeden Holy World od Fallen Empire, to jsem se spletl, to jsem to špatně pochopil. Achievement Deus World je dobití 4 Holy Worldu, které jsou v okolí spirituálního Fallen Empire. A my tady jsme měli Fallen Empire, ty tři světy jsme našli, že jo? Raz, dva a tři. No a čtvrtý... Kudy, já ty jsem ztratil tady. Ano, čtvrtý Fallen... Čtvrtý Holy World je zde. Což je sranda, protože tohle je moje... můj poddanej. Můj vazal. Takže otázka je, jak to uděláme. Oni jsou neloyální, což je sranda. My můžeme teoreticky... Je teda škoda, že ten... negotiate agreement tady. Je to tady. Akorát vy nemáte ten přehled. Jo, že tohle agreements není i tam v tom...
přehledu, to je jedno. Oni jsou neloyální. Wow. Tak je dobijeme, no. Co se dá dělat asi? Je propustíme a dobijeme a bude. Já potřebuji dobít akorát ty světy. Protože vy se můžete s nima integrovat, že jo? Kde máme integraci? Integration permitted. A to se strašně nelíbí. To se strašně nelíbí, takže... Já můžem povolit nějaký věci. Můžeme jim dávat i suroviny, hele. Můžeme jim dávat i suroviny. Kolik to bude? 600 energy kreditů. Tohle. Jaj. Nemusíte se účastnit žádných konfliktů. A vy si můžete útočit asi na co chcete, klidně. Dáme holding pryč, to by mohlo být dobrý. A vy si můžete útočit na co chcete. Complete. Tak. A... OK. A máme to integrate, máme tu integraci. Complete. Permity tady. Takže dáme proceed. Teď se nejde zbláznila smyčka psí. A to by se mělo začátkem měsíce upravit. Je to začátkem měsíce? Zase úprava až? Au, minus 0,7. To já nechápu do háje, proč to tam, jak to tam ukazuje tohlensto? Je to minus 0,7, teď. Tam ten ukazatel je strašně divný. Tenhlensten. To fakt tomu nerozumím. Proč ukazuje něco a tam to ukazuje něco jiného. No nevím, uvidíme, zkusíme. Můžeme ho zadat teda do integrace, nebo on asi nepůjde, co? Když je teďka... když je neloyální. Integrate subject. Oh, wow. OK. Dobrá. To by byl jeden svět. To kdyby se podařilo, tak by to bylo pecka. Ale nevím, uvidíme. Bude to trvat dlouho. Otázka, co přinese ta nelojalita. To uvidíme. Na streamu to uvidíme. Takže našli jsme všechny svatý světy. A tyhle dobijeme. A tenhle se možná integruje. A nebo ho taky dobijeme. Nemá zase tak blbou flotilu, ale to je asi všechno, co má. Pravděpodobně skočíme s našima flotilama tam a zničíme všechno naraz. Stejně jako jsme to udělali s tím Fallen Empire. To je nejlepší taktika, prostě se vším skočit. Počítač teďka... počítač teďka koncentruje většinu svých sil na jednu soustavu. I on to dělal i předtím. A když tam skočíte se vším a zničíte to naraz, tak je velká šance, že to rozhodne celý konflikt. No, za mě je to ale všechno z tohohle dílu. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z DLC Overlord. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.